Takže čau, je Jazz Markville a dneska tam máme jubilejní 10. díl z tohohle knízu. A nebudu to fakt jako zdržovat. Chci mít hotovej, fakt jako debilní kvíz, fakt by ho zbyl. Takže už to fakt jako chci dodělat. Ale prostě já furt zapomínám na ty stejné státy, že jo, to je prostě hrozný. Střední máme a v podstatě jako severní máme. Tak jo, pojďme na Karibik. Ježišmarja. Ne, potom je San Georges, to je Grenada. Potom nikdy nevím, jestli je Svatá Lucie nebo Dominika, myslím, že je tam Dominika, tak dáme Rosel, ale a pak je ta Svatá Lucie, ta starý, pak je Bofetera, to je svatý Krištof a Nevis, pak je Saint John, Antigua a Barbuda. Ježíš, zase bych zapomněl na ten skurvenej Barbados, to je fakt jeden států, na který zapomínám pořád, prostě Malawi, Barbados, docela i na Etiopii, východní Timor, já si ho tam důrtu. Stačí napsat, vole, jinak mě fakt z těch států jako... No, jdeme na oceány, takhle se mi to asi dělá nejlíp. Pak jít jako přes Indonésii nahoru, pomalu k Evropě, jako od Asie k Evropě a pak až Afriku nakonec.
Ono já je třeba jako moc nezapomínám na oceány, protože na tu si právě jako dávám fakt jako strašně velký pozor, abych právě tam na něco nezapomněl, tak bych mohl takhle to dělat jako nad vším, ale já jsem se odběhnout. Teďka nevím, kde jsem skončil, ale ještě mi tam samou tu Valur a Tonga, to mi můžeme. Palikir, Mikronézy, Port Vila, Vanuatu, Tarawa, Kiribati, Gerumut, Palau, Majuro, Maršalové ostrovy a Chalamounovy ostrovy. Kde mi něco chybí? Solomon. Ježíš jo, ještě. A máme všechno, snad jo, doufejme. Jo. Tunézie, Kuala Lumpur, Malajzie, Singapur. Singapur, Bandar Seri Begawan, Brunei, Bangkok, Thailand, Manila, Philippines, Taipei, Cambodia, Vientiane, Laos, Hanoi, Vietnam. India, Dhaka, Bangladesh, Colombo, Sri Lanka, nevím proč, teď mě pokaždé píšu Sri Lanka. Já ještě najdu dál. A Tokio, Japan, Seoul, South Korea, Pyongyang, North Korea, Moscow, Russia, Bishkek, Kyrgyzstan, Islamabad, Pakistan, Kábul, Afghánistán, Dušanbe, Tadžikistán, Taškent. To je ten Uzbekistán, Asankabad, tu Turkmenistán, Baku, Azerbajdžán, Jerevan,
Arménie, Tbilisi, Georgia. Georgia. Kde jsem skončil? Já Ankara. Ankara, Turkey. Počkej, po Pákistánu ještě Irán. Zapomněli jsme. Bagdad. Irák. Jeruzalém. Izrael. Ramallah. To se to snad píše. Palestinu. Beirut je Lebanon. Lebanon. Damaskus je Sýrie. Sana. Moskva. Riad. Saudi Arabia. Abu Dhabi. UAE, Manama, Bahrain, Doha, Qatar, Kuwait, Nikosie, Kypr, to všechno, OK, Londýn, UK, Dublin, Ireland, Reykjavík, Iceland, of Norway, Stockholm, Stockholm, Sweden, Helsinki, Finland, Finland, Vilnius, Lithuania, Riga, Latvia, Tallinn, Estonia. Estonia, ježiš, přijel, tam jsou. Kiev, Ukraine, Minsk, Belarus, Warsaw, Poland, Iraq, Czechia, Berlin, Germany, Vienna, Austria, Bratislava, Slovakia, Hungary, Bucharest, Romania, Chișinău, Tova, Sofia, Bulgaria. Bulgaria, Athens, Greece, Tiran, Albania, Skopje, Macedonia, Sarajevo, Bosnia, díky bohu, že to bere jenom Makedonii a jenom Bosnu, jinak bych to sejmul. Možná, kdyby to bralo jenom negro, tak by to bylo taky dobrý, ale snad jsem na nic nezapomněl tam.
Ale mi tady chybí. Mám Niger? Mám. Ale Ouagadougou nemám. Jo, jo, já se divím, protože mi tam chybí i Ivory Coast. Karo. Snad všechno. Jasně, že jsem se mohl říct. Wow, to mi tady chybí. Jo, Equatorial Guinea. Equatorial Guinea. Angola. Fuck. Zambia. Harare. Zimbabwe. Zase jsem na to Malawi zapomněl, to snad není pravda. Ježíš, na tu Ugandu ta taky jako prdele. Taky docela zapomínám. Tak už teď vím, že zase mi něco bude chybět, já bych to zbyl. Myslím si, že něco z té Afriky, že jsem tam něco někde zapomněl. Nevím proč, ale mám ten pocit. Port Louis. To já vždycky zapomenu na malé divy a vzpomenu si na ně vždycky, když píšu Stejšely, ty vole, nebo... Nebo po případě tady takové komory... komory... Mauritius a takhle a... No jo, no a... co teď s tím, no? Prostě chybí nám tady 10 států, ale jak to není podle abecedy a ani podle toho, jak to píšeš,
Ale je to vždycky úplně random, nevím proč a jak to funguje, ale... Ale jak to je vždycky úplně random, tak to znamená, že jsem v prdeli. Džibutsko. Počkej, tu Eritreu jsem psal. A Smaru jsem psal, že jo. No jo no, ale co tam může jako být takhle, Súdán ten mám, Čad taky, Niger taky, Mauritánii taky, Mali taky, jo. Z Evropy. Vatikán. Dobrý. A. Co je, co ono tam? Bahamy. Co to máme dál? To já si dneska docela vzpomínám, tyjo. To je zvláštní. Já nemám Mongolsko. A Taras, jo. Ani možná Kazachstán. No, ty stány, mám všechny. Těch ostrovních států se bojím trochu, jestli jsem tam na nějaký nezapomněl. Psal jsem Caracas. Tak co mi tam chybí? Tak protože jako kdybych tam měl prostě jako z kterýho kontinentu nebo prostě podle abecedy, tak by to bylo přece jenom jednodušší, ale tady fakt musím jako vzpomínat jako jenom ze svojího tavy, takže... Tyhle, já už ten kvíz chce mít ale dohraný, jako to je... Kubu tam mám, ne? Myslím, že jo. Počkej, mám tam Francii. Jo, mám, dobrý. To se nějak vůbec nevybavuju, že jsem to psal. Ten bal. Abych měl mít všechno, tak kde mi to nevychází? Bhután a Nepál. A... Jen tu Bhután. To je tři státy. No, někde tam jsou, no. Nauru. Mm-hmm.
té Oceánie. Tam bych měl mít všechno. No, na Nauru taky jako zapomínám instantně, to je jako to, ale... Ale který dva státy mi tam chybějí? Dva státy. Dva. Dva. Takže někde v té Arábii prostě Jordánsko tam nemá, no, tam ozdřejmě. Ale jeden stát tam nechci nechávat. Na ten si prostě musím vzpomenout. Fakt jako, jeden stát ne prostě, to jako ne. Jeden stát mi prostě nemůže zbýt. Na ten si prostě musím vzpomenout. Namíbie! Jo! Mám to! Jo! Na 10. díl. No, tak teď musím přijít na nějaký ještě jiný klíč. No, nic, doufám, že se tam tady to líbilo, protože tady like, odběr, když